Čau, tentokrát mám pro vás opět nějaký ten poklad z mého čtenářského deníku. V tuhle chvíli se jedná tedy o knížku, kterou napsala opět spisovatelka Lenka Lancová a kniha nese název Souhvězdí labutě. Co se týká tahleté knížky, tak knížka byla vydána v roce 1998 jako první vydání, má 238 stránek, vydalo ji nakladatelství Víkend a je zařazená do edice čtení pro dívky. Autorem obálky je vlastně pan Jaroslav Mastný a kvazba obálky je vražovaná. Nicméně, co se týká v podstatě tedy obsahu té knížky, tak ten příběh, nebo respektive ta knížka jako taková, pojednává o příběhu tří slečen, které v podstatě dokončují základní školu a mají v tuhle chvíli v kapsi vysvědčení ze základní školy z 9. třídy. Před sebou mají přijetí na střední školu v září a před sebou dva sladké měsíce letních prázdnin. Takže vlastně v podstatě mají, když to řekneme lidově, leháro. Mohou si dělat v podstatě, co chtějí. A taktéž to mohou plně využít a to taktéž dělají. Jsou vlastně nabité plné zvědavostí a lásky, chtějí prožívat hodně dobrodružství a očekávání mají velká a hlavně chtějí najít někoho, kdo by je miloval. Nicméně, kromě toho, že hledají svou lásku, tak zároveň potom se zapletou i do vyšetřování, nebo respektive hlavně jedna hrdinka se zaplete i do vyšetřování případu ohledně ukradených obrazů v místním zámku. Takže tady se jedná spíše o takovou jakoby bláznivou letní vtipnou komedii. Mně osobně se knížka velmi líbila, protože vlastně v té době, když jsem ji četla, tak to bylo takové na odreagování, takové vyloženě romantická komedie, když to tak řeknu. A nyní vám přečtu zase nějakou tu ukázku. Sam vůl, co řekne. Vyzkouším ho. Každý má jiný vkus. Někomu se líbí Pamela, jinému Kate Moss. Pochopil narážku, protože se hned ohradí. V tom případě já nepatřím ani do jedné kategorie. Nelíbí se mi ani jedna. Radši nic neříkej, poradí mi. Výhružně. Pokud se nechceš zakravlovat v tom jezírku. Co? Myslíš, že bych tě tam nehodil, jo? Zarazím se. Jo, tomu věřím. Jsi schopnej všeho. Bezvaže mě považuji za schopnýho. Poznamená a nečekaně mě čepne za ramena. Vypísknu strachy, jakož mě nakloní nad hladinu hlavou dolů. Naše tváře jsou od sebe vzdáleny pouze pár centiáčků. Drze mě políbí. Tak tohle by byla i ukázka s tím, že já osobně tuhletu knížku v té době, kdy jsem ji četla, tak opravdu velmi mě bavila. Je to opravdu takové to dívčí čtení, je to vlastně čtení pro dívky a určitě pokud vlastně máte rádi dívčí romány, nebo potřebujete prostě jenom tak zresetovat, tak i případně doporučuji. V tuhle chvíli, co se týká ohledně této knížky Souhvězdí labutě, tak z mé strany je to vše. Pokud se vám samozřejmě moje videa líbí, tak mi můžete dát palec nahoru, anebo rovnou odběr. A zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!